přiznejme si to, každý z nás si někdy pomůže Google Translatorem, když překládá nějakou větu. Je ale spolehlivý, co se týče češtiny? Pojďme ho podrobit testu. Zkusíme 20 příkladů, 20 vět a uvidíme, jak se mu povede. Začneme od těch jednodušších. První věta. I am 33 years old. Jak to asi přeloží? Ano, správně, je mi 33 let. V tomhle se často chybuje. Studenti totiž říkají, jsem 33 let starý. Ale tak se to v češtině neříká. Říkáme, je mi 33 let. Takže to je dobře. Druhá věta. How much is the ticket to Prague? To je taková věta, která nám pomůže v nesnázích. A počkejme si, jak to přeloží. Kolik stojí jízdenka do Prahy? Je to správně, přesně takhle bych to přeložil já. Tak co třetí věta? Are you hungry? Tady je to trošku triky, protože v angličtině se používá sloveso to be, ale v češtině se používá to have, mít. Máš hlad? Are you hungry? A je to správně. Tak zkusme trochu přitvrdit. Podíváme se, jestli si poradí s perfektivním a imperfektivním slovesem. Například sloveso to buy v angličtině může být buď to perfektivní, koupit, nebo imperfektivní, kupovat. Věta skoupit je třeba Tomorrow I will buy some bread. Zítra koupím chleba. No to je dobře, super. A skupovat je třeba I am buying a loaf of bread every week. A přeloženo je to každý týden kupuji bochník chleba. Je to správně? Perfektní. Tak pojďme ještě trochu přitvrdit. Zkusíme nějaké podmínky. Například If I were you, I would go to the doctor. Tady kromě té podmínky je ještě předložka to the doctor, je u nás v češtině k doktorovi. Tak se pojďme podívat, jestli to přeloží správně. Být tebou šel bych k doktorovi. Přesně takhle bych to řekl já. Super. Tak, pojďme ho teď trochu potrápit v zájmenech. Někdy totiž zájmeno my se překládá v češtině jako můj a jindy zase jako svůj. Tak se pojďme podívat, jestli to ví Google taky. Zkusme třeba Me and my friend are going to the gym. To se přeloží jako já a můj přítel jdeme do posilovny. A je to správně. A v dalším případě I need my umbrella. To se zase přeloží jako potřebuji svůj deštník. A je to zase správně. No to je trochu nuda. Tak zatím se mu vede velice dobře. Ale jestli pak pozná rozdíl mezi znát a vědět, což obojí se do angličtiny přeloží jako to know. Jestli pak to pozná z kontextu. Zkusme to. Věta s vědět je třeba I would like to know something.
Rád bych něco věděl. To je správně. A věta se znát je třeba I know a nice girl. Což je znám pěknou holku. Zase správně. Tak velká gratulace pro překladač. Zatím má všechno dobře. Budeme muset ještě trochu přitvrdit. Zkusme podmínku 3. řádu. Teď nevím, jestli to řeknu anglicky správně. Zkusím to. If I had been thirsty, I'd have had some beer. Úplně správně, gramaticky by to mělo být, kdybych býval měl žízeň, byl bych si dal pivo. Ten Google to přeložil trošku zjednodušeně, ale uznal bych mu to. Je to možná i lepší a srozumitelnější. Tak, konečně pojďme na to úplně nejtěžší, co můžeme zkusit, a to jsou idiomy. Tam často potřebujeme v češtině úplně jinou větu než v angličtině. Jdeme na to. Out of sight, out of mind. A česky je to přesně tak, sejde z očí, sejde z mysli. Bravo. Pojďme dál, co třeba under the weather. Pod psa. Pod psa to je správný překlad, ale jestli pak to taky umí použít ve větě. I feel under the weather. Cítím se pod vlivem počasí? Tak to rozhodně není správný překlad. Mělo by tam být samozřejmě cítím se pod psa. Není neomylný. Tak co další idiom? I could eat a horse. Česky je to určitě mám hlad jako vlk. A je to správně. Perfektní. A co zkusit once in a blue moon? Což je česky něco jako sporadicky, ne moc často, že? A českým idiomem bychom řekli jednou za uherský rok. Jednou za uherský měsíc, no skoro. No, tak co tenhle? By the skin of your teeth. To bychom mohli říct těsně, nebo jen tak. Po kůži vašich zubů. Tak tady neudělal správný překlad. A co turn a blind eye? To je česky přimhouřit oko. To je správně. A jestli pak to umí i použít v té větě. I'll turn a blind eye once, but next time you'll be in trouble. Jednou přivřu oči, ale příště budeš mít potíže. Tak to je super překlad. Takhle bych to přesně řekl. Bezva. Tak předposlední, už ho nebudeme dlouho trápit. Beat around the bush. Česky bychom řekli chodit kolem horké kaše. To je český idiom. Obejít keř, tak to vůbec není správný překlad. Jak by třeba přeložil větu Stop beating around the bush and tell me what really happened. Přestaň mlátit do křoví a řekni mi, co se vlastně stalo. Tak poslední. Spill the beans. Česky bychom řekli
Prozradit. Prozrať to. Spill the beans. Prozradit něco. Správně. Bezva. A jak by to bylo ve větě? Stop being so coy. Just spill the beans. Přestaň být tak stydlivý, jen rozsypte fazole. Tak pojďme si to zhodnotit. Google Translator je dobrý, šikovný, co se týče normálních vět, tak nemá žádný problém. Co se týče idiomů, tam některé zná, jiné nezná a některé, nebo spíš žádné, neumí použít správně ve větě. Než se rozloučíme, tak pro ty nejmotivovanější z vás, kdo chcete se svou češtinou opravdu pohnout, tak jsem otevřel soukromou skupinu na Discord. Budu tam dávat další věci, budu odpovídat na vaše dotazy a můžete se tam navzájem podporovat. No, bude to strašně super. Tak neváhejte a přidejte se. Je to úplně zdarma a link je dole v descriptions. Tak se uvidíme na Discordu a nebo v dalším videu. Ahoj!